Galerie umění Karlovy Vary vystavuje díla dvou umělců, kteří měli zásadní vliv na výrobu karlovarského porcelánu a uměleckého skla sklárny Moser. Známý karlovarský designér porcelánu Jiří Kožíšek představuje své návrhy pro karlovarské porcelánky a svou současnou tvorbu, rozměrné porcelánové objekty. Jiří Kožíšek předvádí svrchovanou kreativitu, uvolněnou tvarovou nápaditost, ironickou nadsázku i neobyčejnou technologickou vynalézavost. Autor od počátku své tvůrčí činnosti pracuje s porcelánem jako materiálem, který lze používat k tvorbě nejrůznějších plastických objektů. Výstavu doplňují autorovi rozměrné kresby. Karlovarák Karel Bečvář žije od roku 1990 ve Švédsku. Navrhuje plastiky a objekty ze skla a kovu pro firmu Moser. V galerii představuje svůj originální sochařský projev ve výběru drobných plastik z posledních let. Inspirací je mu symbolika starověkého egyptského a krétského umění. Opakujícím tématem pak zůstává figura, zvířecí či lidská a lidská hlava. Oblíbeným materiálem Karla Bečváře je sklo, bronz a jejich neobvyklé kombinace. Výstava v Karlovarské galerii umění potrvá až do 17. ledna.